Pozorka v rámci sprintového mistrovství Volkswagen Polo z Krumlové, sice nepletu, je to to postup, kde startovala Martina Danhelová, tady tedy startovala. Na té závodí s ním dřív, jestli se nepletu, tak s tím vozem závodil Jiří.
3. A startovní číslo 81, dívám se do výsledkové listiny, hodnocení této třídy, ale především tady první úspěch.